Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be, when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. We're here. Let's go. Mír s váma lidi, tady je Počne a vítejte u prvního dílu hry, jak jistě všichni víte, Assassin's projektu. No, co bych vám o této hře řekl? Jak všichni víte, tak je to další díl po Assassin's Brotherhood. Vyšel v prosinci, v listopadu roku 2012 a vlastně
O co v této hře půjde? No půjde o to zachránit svět před záhadným datumem 21.12.2012. Uvidíme, jestli se nám to povede. A mělo by, když se to nestalo. A teď si ukážeme další ukázky. In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Na našem kanále toto video bude takový jakoby první větší projekt, takže uvidíme, jak nám to půjde. Teď si představíme hlavního hrdinu, který se jmenuje Desmond. Viděli jste, že měl to zlatý jabko, který vlastně ukořistil v minulém díle s Eziem. A budeme hrát, v současnosti je to Desmond, a díky přístroji, by se dalo říct, se dostaneme do minulosti, do Ameriky, kde budeme hrát nejdříve za hejtema, nevíte mi to říkat, všichni víte, potom za Konrada. Jsme další. I think we're here. Zkuzatka. Ale já chci to světlit. Co, jako vy nepůjdete? Vy ne. A viděli jste to, ani z krabicí nepomohl se. To je, co to je tady to za gentlemana, to nevím. No, teď se vlastně ocitneme v tom přístroji, by se dalo říct. Vlastně, který nás bude přinášet do té minulosti. Key. You must find the key. Son? Sir. Here we go again. Desmond? Do you hear us? Yeah. Also true. Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course.
Son, No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me. Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. Teď si projdeme takovou jednoduchou tutoriál. Vlastně ten zkrátka ty věci. Co bych vám dal řekl, že tady to bylo mou Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects. a potom budu točit Guild Wars a nějaký speciály, třeba Minecraft mapy, nějaký třeba CSko, CSGOčko, potom dál, co bych ještě no a takové věci, že nic nenapadá zrovna, ale určitě si na něco přijde. Call of Juarez bych točil. Tímto bych vás chtěl vlastně poprosit, jestli byste nám napsali, co byste chtěli vidět, co byste chtěli zlepšit, co by se naopak nechali. Pokud to bude v našich silách, to určitě uděláme. Dále vlastně už tam jsou nějaký videa z Volka. Jo, to teď nechám tady Mašovi a vlastně Minecraft budu natáčet do pecích. Minecraft měl být teď někdy o Velikonocích, že to video vyjde první den prázdnin, čili ve čtvrtek. Natáčím to ve středu, takže se to tady jde. Teď to bude náš první kill. Hopla. Ani se nebrání. Jo, tak to nebyl náš první kill. On nemůžel, tak si počkáme do hry, no. Hloupý. Tak to nebude ze vzduchu, to je jedno. Skočím díru. Jdeme mezerníkem. A jak už se poznám s ovládaní, tak to hraju na počítači. Hraju to na Xbox, na něčem takovém. Mám notebook. Mám Lenovo. Takže neměl by to být problém natáčet videa. Videa by měly u nás na kanále vycházet aspoň 3 videa týdně, si myslíme, že bychom mohli zvládnout. A no to je všechno totiž. Můžeme jít dál. Teď vlastně jsme se přeměnili na prvního hrdinu, se kterým si zahrajeme první 4 mise. Jmenuje se Hejtum a tady to je taková první lehoučká mise, kdy jdeme si poslechnout operu. Moc poslouchat nebudeme, ale to je jedno. Everything all right, sir? Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. Jak poznáte v průběhu hry, tak si vám to můžu spojnout. Je to templář, takže proti němu pak budeme bojovat s Connorem. Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Jak vidíte, není moc milý, je to hrozně arrogantní postava a má docela občas ty vtipný hlášky. Co ty mi budeš přikazovat? Hrozně. Prosím vás, tady to byla hrozná moda. Si někdo mohl něco takového vzít na sebe, to nechápu. Nevadí, když si vemu oblek teďka, teda jako nosit tady to, no to bych umřel asi. No.
apologies. Co děláte, ještě to nezačalo, jako... Evening, Haytham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? Že tamhle nahoře je náš cíl. Tak, konečně. He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. You'll need to find another way up. I already have. Since we live by 'em. Sir, Black Mole had sent word her trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off. As the wench is very active and industrious. Chtěl vidět minutu představení. Hele, sedni si, jako jo, klídek. Nemachruj tady na mě moc. Tady to by moc teda jako nedává smysl, co by zrovna tady dělal, že dřív, ale vidíš, nebudeme jim brát iluze, no. A teďka, ještě to beru, ještě by si to všimnout nemusel. To je zajímavé, že jo? Tyhle to očividně moc nezajímá. Dobrý, ok. Ale lidi, opera je tam. No a teď mi řekněte, to jsou tak tak zaujatí, že jsme všichni tam ty a druhý stran. Ne. Třeba je počkej špatásně. Hle. Jdeme nahoru. Další lidi, co to hrozně zajímá. Tamhle ten chrápe. No, jak ho budí? Jo, nezbudila ho. Ok. Tady to. To je řešení nějaký pikle, jako za kolik prodaj, za kolik nekoupěj. A jsme vevnitř. No. Jako, dobrý no, jako si dělají dosky do zákulisí, proč ne? No, vidla, já chci vidla. Dejte mi vidla. Tak ne. Páčí mi zámek. Či jako každý hrát je jednoduchý. Ale v průběhu hry se to bude stěžovat. Tak a teď jsme v zákulisí, tak slyším nad zákulisí. A jdeme skákat přes kulisy. Hopla. Tak. Teď naštěstí, že tady má oponu, protože jinak jako... Všichni viděli. Ha. Jo no, tak přesně takhle vidíte, jak to funguje v divadle. Někdo má trému a oni mu hodí pálenku. No jo, to je všude alkohol. Ale přece tady už ho musí vidět, jako ty lidi. To už je, to je moc prostě některé věci. Jo, jdeme. Chlap, jak ty našli ty tupla. To je hezký. Hezký dělaný. Podívám se na další simulaci. Haytham. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry.
As am I. Toto teda bude vlastně naše první vražda. Chci si náležitě užijem. Umři! To je hrozný stýl, pevnej ten, ale... Ten chudák kluk s těmi modrýma kukadlama, ten z toho bude mít na doživotí trému, vám říkám. Vidět takhle někoho zabít. O! Já to nebyl, to jsem já nebyl. Jdu. No, hej kamarád, jak se jmenuješ? John Wrestling, jo, tak ty založíš jednu bezvadnou soutěž. To věř, tvé, máš k tomu předpoklady, ty. Nothing. Jo no, neprošacovali z toho pořádně. Ježiš, to je lidu. Vycházejí další, tě. Jste se tam točili, že? Kde jsou ty banány? Kde jsou ty banány? Já chci banány. Takže tudy to nejde, projdeme hezky okolo. Já si taky vyplakat, pusť mě na své rameno, prosím. Uhní vodní. Nemá tě ráda, jdi vodní pryč. Jdi vodní pryč, ti říkám. Kam jí to šahal. Viděli jste to. Pan provozuje jogu, vidíte to. To je hustý, koukejte. Takovej bat. No jo, vyplatil se. Hodno. Tak to je moc, tenhle bat. Určitě to byl tamhle ten bank v tom zeleném kabátě. To je určitě on. Zatkněte ho. Tamhle toho uprostřed. Jasný, kamaráde. Nic nepotřebujeme. Pohyb. Tam utíká. To je on určitě. Určitě to byl on. Mě zajímalo, co vládlo v téhle době za krále. Tak, Francouz. Franký. Stvo. Další zase on. Ach jo. Co tady válíš? Stávej. Ve obleku se takhle válet. To je nevychovanost, bych možná i řekl. Kdo ti to platil, tyjo? Co se divíte, tak měl infarkt určitě jako. Jenom tady chybí, no, se byl tam taky dobrý, už jsem si myslel. And how was the opera? Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key, and if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that to be held within? It could contain certain knowledge, perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is?
Ah, Mr. Harrison. Gentlemen, How fare your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. Takže zde bych naše video ukončil. Pokud se vám líbilo, pokud ano, tak dejte like, odběr a sledujte nás příště. Ještě se podíváme, ano, plná synchronizace, protože jsme se měli. A čau, uvidíme se příště.